340 vteřin, pojďte. S Adriánou Hrubonovou a s Rej Davidem Martincem. Dobrý den. Můžeme začít, ne? Pamatujete si na časy, v níž jste jezdili na tábory? Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice, stejně jako každý rok, i ten letošní, pořádal celou řadu pobytových i příměstských táborů. Děti si mohly vyzkoušet stopovat lupiče se Sherlockem Holmesem, nést prsten Froda Pytlíka, zúčastnit se olympiády s Asterixem a Obelixem nebo vyrazit na cestu kolem světa za 80 dní. Ještě, jo, pojď si. Co dáme ještě zaky? Jo, ať zaky vybuchne? Jo! Jo, co dáme zaky vybuchnu? Jo! OK. A takhle jsou krutěs. Takhle jsou, když mám na náladu jako... A takhle jsou, když jsem princezna, všech princeznek. Thank you.
Plakala jste na konci ty tady? Plakala jsem trošku teďka, když mě chtěli děti hodit do vody. Tak můžeme a připravit sír! Tiki raka tiki boom, boom tiki raka tiki raka.